Dělení dvěma, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jakým způsobem vypočítáme, kolik předmětů měl Jan? Správnou možnost označte křížkem. První věta. Pepa měl 12 pastelek. Jan jich měl dvakrát méně. Co znamená krát méně? Dvakrát méně. Dělit. Dělit dvěma. 12 děleno dvěma rovná se 6. Označuji tento příklad a říkám, že Jan má 6 pastelek. Ivan měl 8 sešitů. Jan jich měl o 2 méně. O 2 méně. Budeme odčítat. 8 minus 2 rovná se 6. Říkám, že Jan má 6 sešitů. Tonda měl 6 knih. Jan jich měl dvakrát méně. Dvakrát méně. Dělím dvěmi šest děleno dvěma rovná se tři. Jan máš tři knihy. Podívám se na řešení. Svítí zeleně, máme to správně. Čili, co je důležité? Číst, i když tady není či, číslo, ale je to slovně vypsané. Znamená to úplně to samé. Nezapomeňte,